jako vyjdu s tadyma, jo? Na tu úvodní scénu. Cože? Vyjdu s tadyma na tu úvodní scénu, jo? Tak může, jako je to jedno. Dneska si zahrajeme obíčko, nebude to jenom tak ledáky obíčko, protože nás čeká tamhle ta obrovitánská věž, která je nad námi. A proč říkám nad námi, dneska tady nebudu totiž vůbec sám. Bude tady se mnou Monker Trains. Přesně tak, tady je pan Monker Trains. A dneska bychom původně měli být přivázaní k sobě řetazama a les po tomhle tom věži, nebo co to je? Jdeme na to? Ano, jdeme na to. Já Takže taky všechny zdravím. Odebírejte kanál Monker Trains. A jsme tady, kámo, tam nejdeme, tam kámo! Tam šel, kámo, tam šel řetaz, on šel sám po zemi a vylezl po tom žebříku. Já nevím proč, ale my jsme se tady spawnuli a ten řetaz druhý se od nás odpojil a lezl prostě po žebříku. No nic, jdeme, máme tu žebřík první a jdeme na to. V pohodě, nadávej. Co já? První pokus se nepovedl, musíme jít na druhý. Tak jo, lezem. Lezem. Je to prostě na vrch. Pojďme, pojď. Nic, takže zasekají, jo! Ten nějaké dvě kloboučnice to zvládli také s námi. Výborně. A máme tady rakev, tak jdeme na to, první skok. Dobrý, jdeme dál, zkusme. Výborně, dál. A pojďme rovinku teďka, pojďme, rovinku. Hop. Jakože, aby jsme se přiznali, tak oh shit. Tak jakože už před natáčením, tak už jsme si to trošku zkoušeli to. Dobrý. Na teď. Raz, okay. 2, 3, teď. Jsme tady, nejsme tady. Znovu. Dobrý. Já tu jsem. Jo, dobrý. Ty jsi strašně zasekaný, ty jsi byl první dole a pak se teleportoval. No dobrý, nevadí. Jsme na kříži. Tak, jdeme na to. Jo. 3, 2, 1, teď. Do prdele, do hajdu. Ne, sorry. Ne, to je v pohodě. Takže, jak vidíte, není to jednoduché. Můžu mi to vysvětlit, kámo, tak to bylo dobrý, co já chodil na místě teďka. Kámo, aspoň na tom videu uvidíš, jak se musím přizpůsobovat kvůli tobě. Nechoď! Ale! Když to budeme hrát. Ty vole! Tak teď to vezlo achilovku, ty vole. Teď se točí, jo. Padá. Ne, kámo, ne, prosím tě. Nějaké ty části tě prosím, kámo, ty jsi řekl padá a najednou si letěl, to si děláš srandu ze mě. Já to zacenzuruju pouze. Ne! Jo, toto máme sehraný, to už je dobrý. To můžeme jít i normálně, když se nic jsem neřekl. Sorry, to bylo trošku. No, to bylo teda, no. Dobrý, pojďme. 3, 2, 1, teď. Let's go. 3, 2, 1, teď. Mně to nevyskočí. A já jsem nic neudělal, kámo, já jsem reálně byl na vrchu a prostě najednou jsem se objevil ve vzduchu, co to bylo. Mně to nevyskočí, ale... Tak Bobry, musíme se snažit, mí kecat, víc snažení. Víš jak se to říká? Tak pojď ty tryhard, nemlet hovna a pojď normálně. Rovno hovno, vole. Půlní mě, ne, ty to ne. No fakt ne, toto. Co to bylo za hyenu, ty vole? Hergot půlní. Jo, ono tak chvíli trvá, než... Na místě prostě, dobrý, už v pohodě. Tak pojďme. Výborně, pojď. Skoč. Ne! Dobrý, v pohodě. Let's go, výborný. Tak pojď. Super, na křížeček. Ale na křížeček! Dobrý. Tak pojďme. 3, 2, 1, teď! Jsme tady, kámo, jsme dál. Dobrý. Dobrý, tam máme koleje, pojďme, to zvládneme. 3, no dobrý. 3, 2, 1, no dobrý, co děláš? Jak chci odpočet na Silvestra udělat, ne? My jsme si prostě na první pokus dali osobní rekord. Který už nepředeženeme nikdy. No. Počkej, tady... tady musíme Zání opice, ty vole. Ve výběhu. No dobrý. Tak jo, tak pojďme teda. No to je... Dobrý, pojď. 3, 2, 1, teď.
Hej, ale Kámo, tak co co to je? je? Znovu! Opice! Dobrý, pojď. 3, 2, 1, teď. Hurá. Dobrý, dobrý. Jo. 3, 2, no dobrý, Ano. pojď. Jo, jsme takový, Nevěřím. výborně. A pozor tady nahoře, tady jsou Nevěřím. vodáky. Dobrý, pojďme. Můžeme jít? Tak stůj, tady stůj. Počkej, stůj. Tady už si toho života musíš cenit, vole. No právě. 3, 2, 1, teď, jdeme. Pojďme po těch Tak kostech. jo. Hop. Dobrý, jdeme rovně, to projdem. Toto v pohodě. Tak to samé, no a tady to, na tomto, no nevím, nebudu říkat, co to je. Jo, Výborně. jo. Dobrý, hrob, pojď. 3, 2, 1, teď. Ne, drž to! Ne! Zás! To se úplně posral v kyně. Víš, že to video bude mě třeba... No, Ježíš. to bude teda, to bude, no. To video bude mě třeba... Umírám, ty vole. To video bude mít třeba 40 minut. A bude to vypadat prostě jak smyčka, protože jsme se zatím nedostali víceméně dál, jak co ten hrob je. No právě. Jo, dobrý, pulní mě. Jo, počkej, ono to nejde. já musím Tam vysím jako oběšenec. Tak víceméně vždycky... Hej, skočíš první, to předtím fungovalo, že Jo. skočil jsi. Nice. 3, 2, 1, teď. Neskáč. Kámo, je to skobrtlo normálně samo, já jsem se snažil vylézt a ono mě to strhlo dole. Aspoň to video, hele. Jo. Leze. A dementi! Dobrý, sorry. Stůj radši, Počkej. Něco možná ti Pojď dole, to už vlastně. můžu mě vezme hlavu. Dáme tady, Jo! Ne, Bacha, počkej, tady jsme se spadli. rozjebali, bacha. Pojďme, pojď. 3, 2, 1, teď. Yes, dobrý. Tady můžeme asi bezpečí. Jo. Tady asi taky a tady taky. A tady už možná bych... Jo, radši. 3, 2, 1, teď. Yes! Jo, dobrý. Máme 100 metrů, kámo, ještě 85, ale ono tady stačí rozpadnout řetězu a máme to. Takže dámy a pánové, aktuálně se nacházíme ve výšce 104 metrů. Tady jsme se dostali předtím za nějakých třeba 5 minut, tady nám to trvalo 20 minut, předtím nám to trvalo o polovičku méně. No, ale hlavně je, že jsme tady a pokračujeme dále. Výborně, tak pojďme na to. To je taková další nudná část, ten taky může dát timelapse. Jo, to je docela easy, protože tady máš vlastně jenom chození. Jo, tady bacha, tady to začíná. Tak jo, na teď, jo? Jo, ok. Výborně. Dobrý. Výborně. Nemůžu skočit vlastně, že? A tady taky. Bomba! A tady, kámo, tady jsme to ukončili předtím, tady jsme se na to vykašlali, už jdeme dál, kámo, tady jsme nebyli. Takže momentálně se nacházíme na umístění našeho osobního rekordu a pokračujeme dále. Víš? Tady bacha na křížku. Jo. Ježišku, tam je to je kopka, vole, co melu, lepka. Na teď, jo? Jo. 3, 2, 1. To si děláš kozy, že my jsme, vole, vážně spadli až sem. Ježíš, podívej se, kam jsme se to dostali, ty vole. To je sračka. Jo, hodně, kámo. Super. Ne. Ne, dobrý. Dobrý, ale radši, dobrý, počkejme ještě. Počkej, ono tě to lízne! Ne! Kámo, já jsem mačkal S-ko! Já jsem mačkal S-ko, ale šlo to dopředu, vole. Teďka jsem vypl video a prostě musíme se snažit, už víš co, vypl jsem video, tak teďka už nenatáčím, takže teďka se musíme snažit dostat se nějak navrch prostě, už normálně. Teď už jsme se konečně dostali mimo kameru. Opět na místo, kde už je to takové zajímavější, kde už
se prostě nepodíváme při našich úžasných fantastických schopnostech, tak často, že se sem už nepodíváme. Takže jdeme pokračovat. OK. Ne. Já jdu zpátky, jdu. Dobrý. Jsem na vrchu. Jo, pojďme. 3, 3, 2, 1, teď. OK. Tak, pojďme na 3, 2, 1, teď. Dobrý, tak pojď. Tady nemusím. Dobrý, a pojď. Let's go. Ano, jako ty. No, tak teď. Počkej, co... To vyjbeš jak baňka na stromečku. Počkej, nehyb se, já ti potřebuji pomoct, tak dobrý. Tak. No, pojď. Tak, 3. No, Jo, tak dobře. Jo, Ale počkej, lepka, počkej. Počkáme na ty. Jo, podívám se na ty. Počkáme na ty. Dobrý, tak pojďme. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Jo. Dobrý, hro, pojď. Dobrý. Kámo, já už vidím, jak to tam skála. Co se to na náma točí? No to je ono, no. Jo, jenom chci zmínit, vidíš to, po čem teďka půjdeme? Ty kosti? Jo. Tak jdem. Bacha, Počkej, tady je důra. počkej, džuzna, vole. Dobrý, 3, No teď. 2, 1, teď. Dobrý. Jo, ono to mohlo vzít tady po stěně. Dobrý, bodáky to nejsou, dobrý, můžeme jít. Ty vole, kámo, to mají lepky, ty vole, tak to je naše Hej, tak smrdiska. tady nevím, podle mě, jako já nechci být poslem špatných zpráv, ale tady podle mě letíme. Tak zkusme to, jo? 3, Vyskočím na vrch? 2, Jo, pojď. mě nejde vyskočit, vole, já asi neumím skákat. Jo, dobrý, Dobrý, jsem tu, pojďme bokem, já si musím dělat tu cestu, kam to bude, asi za týpkama, pojďme, hele, pojďme. Aspoň k tomu kolu, aby jsme se dostali. Pojď. A neskákej, no, vyskočím první. Jo. Ono to někdy fakt může klouzat, a letíme. Kámo, my jsme to zvládli, ale bacha tady. Lampa, pojď, zkusme lampu. Pojď, výborně. Tak tady bacha, tady je vysoký. 3, 2, 1, Počkej, teď. Jo, tak dobré. Jo, kámo, let's go, tady, počkej, já už to chápu. My budeme muset se... Nebude lepší, když na to skočíme a zeskočíme na to z vrchu. Ano, my se musíme vyvést raději na vrch, aby se nám to povedlo. Dobrý, pojďme. Počkej, ještě stůj, nechoď. Řeknu 3, 2, 1, teď, jo? Ten Okay. další, tento, jo? Nebo 3, 2, 1, teď skáč! Ne! No dobrý, tak pojďme za týp, kámo, víš co... Dobrý. Víš co si myslím, ale, že mi budeme muset asi možná využít ten shift. Fuj. Počkej, jo. Tak, dobrý. Pojď, to zvládneme. Tak, hop říkám, dobrý. Jo, já se rozběhnu teda, jo? Vydržíme palce, jo? Ne, víc doprostřed běž. Tak půjdeme na to. Jako kam? Ještě tento ne, a ten další, jo? Pojďme na to, pojď, Tento, teď. jo. Běžíme, pojď. A hop. Ty vole, to je strašně zasekané, kámo, to máš strašně zasekané. Počkej, padneme na toto, dobrý. Ale to půjde, kámo, to půjde. No, tak jsme spadli jak dementi, teda úplně výborné. A teda ukončíme, no. No nic, tak se teda tady loučíme a v příštím díle si to teda zkusíme dokončit. Tak se mějte pěkně a čau. Letu zdar.